Krásný den. Vítám vás u dalšího dílu 6D Stage. Před několika lety mě trápila jedna z ikon Silicon Valley v Palo Alto, když se mě ptal, kdo je v mé firmě druhým nejlépe placeným člověkem. Já jsem říkal, no tak jako můj zástupce, on říkal, hrozná chyba. Tvoje firma dělá úžasné věci, dokonce takovým globálním průkopníkem v oblasti digitalizace v řadě oblastí, ale máš i jednu obrovskou chybu. Tím druhým nejlépe placeným člověkem ve firmě u tebe by měl být někdo, kdo je Chief Mobile Experience Officer. Člověk, který celou tvoji firmu umí převést do zážitku v tomhletom zařízení. Jsme se tomu tehdy zasmáli, ale dneska zjišťuju, že skutečně ty nejlepší týmy a firmy, s kterými spolupracujem, dělají něco, co předpověděla tahle ta ikona ze Siliconu. Snadno se to řekne, ale hůř se to dělá. Zkuste se zamyslet nad tím, kdybyste celou svoji firmu, všechny produkty, procesy prodejní a tak dále, chtěli převést skutečně do jednoduché, vizuální, intuitivní zkušenosti v mobilu. Spoustě firm se to daří, zvlášť ty firmy, které jsou jednoduché, které nejsou zabaleny komplexitou z minulosti. Ale firmy tradiční a velmi úspěšné s tím samozřejmě tvrdě bojují. Takovéto firmy začínají přistupovat velmi správně na úplně jinou strategii. Vedle svého hlavního biznisového modelu vytváří velmi zjednodušený model, který může fungovat skutečně v mobilním zařízení. To není nic proti pobočkám a proti klasickým třeba franchisám, to je prostě zkušenost, kterou musíme všichni nabídnout, nejenom mileniálům. A samozřejmě pro firmy, které tu komplexitu a složitost mají, existuje jeden recept. Vytvořit si velmi jednoduchou novou firmu, která bude fungovat plně v onlineu a možná to je ta, na kterou za 3, za 5 roku převedou svůj veškerý biznis a ten svůj starý, klasický, biznisový, servisní, obslužný model s úspěchem pohřbí.